Ach, jak já bych moc rád chtěl nějaké diamanty najít. Tady je kejvka. Jdu tam těžit. Je tam voda, tam můžu skočit. Hele, co tu dělá ten kámen? No to je jedno. Hele, jsou tu orečka. Ale to je taky fuk. Takže my si jdeme něco vytěžit. Počkej, kde to bylo? Hele, diamanty! Hustý! Smoke tree every day, obidab dip every day. A smoke tree every day, obidab dip every day. Smoke tree every day. Takže doufám, že se vám tohle video líbilo. Nezapomeňte dát like, pozitivní komentář. Já se na vás těším u dalšího videa. Zatím čus. Že jo, Danku? Jo. Čus! Ne, počkej, já to ještě ani všechno. Čus! No tak to už si vytěžíme mimo závěr kamely. Co to bylo? Čus!